Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dnešního videa, ve kterém si povíme o drahých či vzácných kovech, především o zlatu a jak se dá do něj v dnešní době investovat. Ale co platí na zlato, dá se velmi snadno přenést i na stříbro, platinu, paládium, pojďme si všechno za chvilku. Zlato se momentálně obchoduje za zhruba 1758 dolarů za trojskou unci. Historicky bylo nejvýš v loňském roce necelých 2100 dolarů za trojskou unci. Zlato je obecně považováno za uchovatele hodnoty, především pak vlivem inflace, která je mimochodem dnes velmi žhavým tématem, což by případně i nahrávalo potenciálnímu růstu ceny zlata, ale nebudu tady předbíhat. Dole v popisku pod videem najdete článek k tomuto videu, na který se právě teďkon přesuneme. V odkazech najdete také link na report o inflaci, které by měl rozumět každý investor, tak se na to prosím podívejte a nastrujte také tady dole v rámci tohoto článku. Na portálu Trade.cz najdete podrobný popis zlata a všech dalších kovů tady v sekci komodity a komodity, kde jsou tady rozebrány ty asi nejzákladnější komodity a poté tady třeba právě to zlato či stříbro, platina, paládium. Takové informace o produkci, spotřebě, co nebo kdo ovlivňuje cenu zlata, jakou roli zde hraje právě inflace, dolar, situace v zemích, kde se zlato těží, jaké jsou fundamenty, jak tedy obchodovat zlato, či jak investovat do zlata a tak dále a tak dále. Na závěr tohoto videa se podíváme na analýzu zlata, případně i na jiných drahých kovů. Jinak, jak asi většina z vás ví, tak já samozřejmě za to rozebírám pravidelně každou neděli v rámci svých týdenních videokomentářů, takže doporučuji sledovat, případně potom se můžete přidat k nám do Powerful Trader klubu, případně i se stát patrony tady toho portálu a té mé činnosti, kde jsem tedy konkrétnější o těch svých obchodech a těch svých investicích. Možností, jak dnes investovat do zlata nebo nějakým způsobem bazírovat na cenovém vývoji zlata, je opravdu mnoho. Tady mám tento článek, který zde ještě přidám ono video. Prvním způsobem je investice do fyzického zlata či stříbra nebo nějakého jiného drahého kovu. Dokonce jedno židovské moudro říká, že člověk by měl vždy část svého bohatství držet ve zlatě jako zajištění pro časy válek a bídy. Nejčastějšími možnostmi investování do fyzického zlata jsou zlaté slitky nebo mince, případně potom cihličky, které už jsou, řekněme, pro mnohé poměrně dražší záležitostí. V případě zlata a stříbra lze hovořit o poměrně dobré likviditě nebo lepší likviditě než třeba při investování do obrazu nebo do nějakých nemovitostí, jenomže do nějakých jiných fyzických předmětů. Dokonce ty zlaté mince lze i dnes použít jako platidlo a u těch zlatých mincí se také vyhneme platbě DPH, což u těch stříbrných úplně neplatí, ale jsou jisté způsoby, jak i tady se to dá, řekněme, obejít, ale už to není žádné doporučení. Pokud máme doma zlatou minci, tak můžeme říct, že její přenos není vůbec nákladný nebo obtížný, především potom, ale mnoho investorů se samozřejmě líbí, že se jedná o fyzickou věc, že je tady ta reálná existence toho slitku, té cihly nebo té mince. Většina investorů vlastní třeba akcie, dluhopisy, nějaká ETFka, kryptoměny, tak to je právě jedna z těch forem investic do té fyzické věci. Investování do fyzických drahých kovů většina investorů vnímá jako možnost spíše uchovat ty své dosavadní prostředky, uchovat hodnotu těch svých peněz právě před tou změnou inflací. Nejedná se v tomto případě vyloženě o spekulativní pozici při nákupu toho fyzického zlata od nějakého obchodníka, kde ten slitek úhledně zabalen od někud k nám přicestoval, tak zaplatíme samozřejmě víc, než je ta spotová cena zlata na burze. Řekli bychom, že je zde poměrně velký spread, takže to jistě není na investici v nějakém krátkém časovém horizontu. Další variantou je zde varianta nákupu zlata skrze ETF, čili ty burzovně obchodované fondy, což je velmi snadné, přístupné, likvidní, levné a řekněme, že i takový trend dnešní doby. V zásadě se jedná o něco, co lze doporučit s čistým svědomím i úplným začátečníkům, ale samozřejmě já nic nedoporučuji. Nákupem ETF samozřejmě nekoupíme zlato jako takové. Jedná se o nepřímou formu nákupu zlata, kdy si nakoupíme podíl ve vybraném fondu, který se snaží kopírovat tedy ten cenový vývoj zlata, toho podkladového aktiva. Může to být ale i ETF třeba na stříbro nebo na nějakou jinou komoditu. Je třeba zmínit také jakási úskalí investování do ETF, což je právě ona možnost
i když mizivá a nepravděpodobná, že je tedy ta šance, že si vybereme špatný fond, který to fyzické zlato nedrží, i když by měl, a může jako jakákoliv jiná firma zkrachovat. Což se dá zase řešit třeba investováním do ETF, které má v sobě zahrnuto třeba více akcí zlatých těžařů, nebo nějaká jiná forma diverzifikace, nebo nesázet vše na ETF a tu investici do zlata rozložit mezi více těch možností investování, o kterých tu dneska hovoříme. Pokud se třeba já podívám na toho svého brokera XTB, tady ETF, a sem si dáme vyhledat některá ETFka, které přelet všech těch instrumentů a poplatků, tady jsou ta ETFka, když si sem dáme schválně gold, co nám najde v podstatě takový ten základ, pokud jde o ETF, fyzický ETF, ne to CFD, tak se bavíme o čtyřech možnostech, respektive o třech, to je ten iShares Physical Gold, je v eurech a případně potom i v amerických dolarech. Pokud jde o ten první iShares Physical Gold ETC, tak opět je to iShares, můžeme se podívat na oficiální stránky tady těch iShares Physical Gold a přečíst si, o co se tu vlastně jedná. Je to tedy fond, který by měl být ze 100% krytý právě tím fyzickým zlatem. Funguje od roku 2011, to je základní informace k tomu fondu, poplatky a mnoho dalšího, jak je zalistován, či doporučuji si potom přečíst, ale funguje od roku 2011, je to jeden z těch asi nejvyužívanějších ETF. Pak je tu další FunEdsk Vectors Junior Gold Miners, který investuje do majetkových cenných papírů vydaných světovými producenty zlata a stříbra s převážně střední a malou tržní kapitalizací. Má přímý přístup k širokému výběru společností ve fázi průzkumu nebo rané těžby zlata, čili dokáže investovat třeba i do společností, do kterých my jako retail nemůžeme. Ale osobně bych to tedy zařadil do těch rizikovějších aktiv vznik potom v roce 2015. A pak je tu ještě poslední zajímavý iShares Gold Producers UCITS, což je opět tedy fond, který představuje výkonnost indexu složeného ze společností, které se zabývají průzkumem a těžbou zlata. Čili se jedná opět o určitou diverzifikaci investování do producentů zlata. Ten fond funguje od roku 2011, má v sobě zahrnuty společnosti, když budeme na Yahoo Finance, iShares Gold Producers, je to tento fond, tak má v sobě Newmont Corporation, Barrick Gold, Franco Nevada z těch největších podílů, proto jsou i další Wheaton a spousta vlastně známých firm v téhle té oblasti těžby, zpracování, průzkumu, pokud jde o zlato, stříbro a další vzácné kovy, případně i nějaké průmyslové kovy. Čili pokud bych já jako individuální investor chtěl mít v portfoliu zlaté těžaře, musel bych jít a nakoupit jednotlivé akcie těch společností, což by mě stálo stovky, možná tisíce dolarů, pokud bych i chtěl držet jakousi váhu, aby ty třeba velké společnosti tvořily větší váhu. No a tímto způsobem mohu nakoupit tohle ETF-ko za asi 12,39 euro. Se podívám potom tady přímo sem na tyto stránky, tak když si dáme schválně, to iShares Physical Gold je EGLN, čili EGLN, kde nám to najde ETF-ko, a když se podívá na ten vývoj, tak je tak to velmi kopíruje vývoj ceny toho zlata, když jsme tady máme vlastně zlato, weekly time frame a tuto možnost, tak tu jakási kopírka určitě je jednou, že to vždycky není 100%. Ten další potom tu je, ten je trošku za mě rizikovější, GDX je. Na to se taky podíváme raději. GDX je VanEck Junior UK ETF. Tak tady došlo celkem rapidnímu propadu v tom březnu 2020, kdy tedy samozřejmě i zlato se propadlo, ale ne až tak rapidně. Tady vidíme, že jsme se vrátili někde k tomu swingu. Tady se podíváme sem, tak tady ten propad byl o dost drastičtější, vlastně než aby se vrátil někam na tyto úrovně, čili tady zase bylo větší riziko. Na druhou stranu, kdo tady potom zainvestoval, nakoupil za 15, nevím, jestli to je euro nebo dolarů, tak jsme se dostali z 15 na 54, čili zase je tu ten poměr risk nebo ratio. A pak tu je ještě ten poslední, a to je ti producenti IAUP, když se podíváme ještě na ten poslední IAUP, opět ETF-ko zlaté společnosti,
zekon koukali na tom Finance Yahoo, tak opět tady došlo celkem rapidnímu propadu na té akci, než na tom třeba zlatu. Za chvíli si ještě pojme něco o finanční páce při obchodování akcí, ale to jako nebudu tady zmiňovat, ale opět, kdo vstupoval, tak zase zlato se pohlo, řekněme, tady od toho low z 1500 na 2000 dolarů, což není určitě mnoho, když si to srovnáme potom s tím ETF, který šel třeba z 6 na 18, což je vlastně trojnásobek, ale zase je tam ten poměr toho rizika, čili ten nám asi vychází nejstřídněji právě toto ETF-ko EGLN, UK, což byl to první, ten iShares Physical Gold, čili ten, který je krytý tím fyzickým zlatem. A pak máme další dvě společnosti, které investují spíše do těch dalších společností, které se právě zabývají tou těžbou na zlata, stříbra, či nějakých dalších kovů, ale především teda tím právě zlatem. Tady potom, když dáme třeba i silver, tak zjistíme, že kromě té komodity a akcí, tu jsou právě i třeba dvě ETFka, která, když chceme teda se zaměřit spíše třeba na stříbro než na zlato. Další možností, jak investovat dnes do zlata, je investice do tokenů, do zlatých tokenů s příchodem technologie blockchain, kryptoměn, altcoinu, následně poté stablecoinu, což teď jsou opět nějaká aktiva, která kopírují skutečný vývoj ceny amerického dolaru, tak následně teď přichází zlaté tokeny, které tedy kopírují cenový vývoj zlata, případně se i opět plánuje zavést ty stříbrné tokeny. Momentálně jsou nejznámější dva ty zlaté tokeny, a to je Pax Gold a Tether Gold, které tedy kopírují ten cenový vývoj zlata. Jedná se o jednu z těch snadnějších možností, jak investovat dnes do zlata, a to i z takového obecného důvodu vlastně registrace někam na kryptoburzu, kde právě tyto tokeny jsou, tak je velmi snadná ten depozit, výběr, můžeme si je stáhnout poté na vlastně naší peněženku. Jedná se vlastně o tokeny, které právě jsou na té etherové síti. Je to všechno likvidní, velmi levné, rychle. Mladší generace s tím určitě nemá problém, i když já s tím malinkou problém mám právě z toho důvodu, že tady mi chybí vlastně ten test času. Je to opravdu nějaká novota. Já osobně bych určitě touto formou neinvestoval úplně všechno, co bych chtěl. Pokud bych si řekl, mám 1 000 000 korun, chci to investovat do zlata, tak si neřeknu, tak ten 1 000 000 dám do zlatých tokenů. Určitě bych to bral pouze jako jakousi možnost, možná trochu rychlejší, efektivnější. Určitě ten nákup je rychlejší než třeba u nákupu fyzického zlata, stříbra a dalšího. Tady opět musíme zmínit jedno negativum, které je pro tyto nepřímé investice takové shodné, a to, že ten emitent, jak ETFka nebo potom těch tokenů, tak se zaručuje, že ty tokeny nebo že to ETFko kryje, ale samozřejmě je otázkou, zda je tomu tak, a proto právě je třeba s tím počítat, že jednoduše, jak může zkrachovat firma, společnost, tak může i se něco stát i s těmito tokeny, které jsou řekněme opravdu nějakou novotou, tedy poté ještě pohled na cenový vývoj zlata a případně toho tokenu, je to ten Tether Gold, což zase nám ukazuje, že to kopírování tam je, ale mně osobně tu chybí ten test času, čili bych to nevolil jako výhradní možnost investování do zlata, ale jako určitou formu diverzifikace, určitě tedy proč ne. Třeba ten Pax Gold je možné nakupovat na největší kryptoburze Binance, dokonce když se překliknete potom přes ten odkaz, tak získáte slevu na poplatky, jedná se o vlastně klasický affiliate link. Konkrétně teda tady ten Pax Gold, Pax G, je digitální aktivum vydané společností Paxos. Ty tokeny jsou tedy kryté fyzickým zlatem, které je uloženo v trezorech, tady ten Brinks. Uživatelé, kteří vlastní ten Pax G, budou také vlastnit základní fyzické zlato, které drží společnost Paxos Trust Company. Tady poté je možné si přečíst právě o těch tokenech více a tedy dostudovat si případně, jak moc jsou kryté, jak moc tomu důvěřovat. Jednoduše musíme důvěřovat Binance, že tato má všechno pohlídané, že tam je to vše podle těch regulí. Je to pro mě jako u těch ETF, ale samozřejmě ta ETFka jsou o dost více kontrolovaná než právě třeba tyto takové novoty.
Další způsob investice do drahých kovů nepřímo je do digitálního zlata, a to třeba skrz tu Bitpandu, kterou používám já pro menší nákupy. Na tuto možnost jsem už vytvářel jednu recenzi, opět jedná se o možnost nakoupit si podíl fyzického zlata, které je schované ve Švýcarsku v Trezoru. A nakoupit můžete už od 1 eura, takže i to je dobrá taková možnost na otrkání pro opravdu úplného začátečníka. Stejně jako u těch tokenů, i zde je ta velká otázka, zda je tomu skutečně tak, zda opravdu ty společnosti vlastní to fyzické zlato. O to tady jsou teda regulátoři, kontroly, ale historie burzy je opravdu protkána podvody, manipulacemi. Podle mě nejjednodušší způsob je prostě diverzifikace, budu to dneska říkat asi častokrát. Osobně opět i u těch tokenů, i zde u toho digitálního zlata nesázím na nákup zlata zcela tímto způsobem, primárně tímto způsobem, ale beru to jako jednu z možností. Já tedy nakupuju třeba na Bitpandě zlomkové akcie, kryptoměny, ta tam potom i v menší míře nakupuju tohle digitální zlato. Potom teda tady je ta recenze, možno se překliknout, Bitpanda vypadá takto, pokud jde o tady ty metals, zlato, platina, stříbro, paládium, je možné tedy investovat už od té 1 koruny, tady jsou ty regulace, možnost od toho 1 eura, které nás teda informují, že opravdu to digitální námi nakoupené zlato je někde kryto tím fyzickým ve Švýcarsku. Tedy opět možnost určité diverzifikace našeho celkového portfolia, čili zlato, drahé kovy, kryptoměny, akcie, všechno vlastně dokupy, a spousta dalších informací, čili na to se můžete potom podívat opět v té mé recenzi. Já jsem právě věnuju tomu, vítal jsem tady s těm nejčastějším otázkám, čili jak je to s poplatky, jaké firmy vlastně teda drží to fyzické zlato, jak jsou ty poplatky vysoké, jak se to vyplatí třeba při porovnání s nějakými jinými způsoby, či opět můžete se podívat na tu recenzi, právě já jsem to zpracovával už. A další možností, jak investovat do zlata, je skrze akcie, vybrané akcie společností, které reagují na ten vývoj ceny zlata na burze. Na tomto portálu jsem analyzoval už 3 nejznámější, nejobchodovanější společnosti, jako je Newmont Corporation, Barrick Gold a Franco Nevada. Respektive jsem zpracoval analýzu Newmont Corporation a právě porovnával třeba s Barrick Gold a s Franco Nevada, či doporučil si přečíst, je to tedy veřejná analýza. Výhodou tohoto investování do těch vybraných akcí může být třeba dividenda, která právě u těch vybraných akcí přesahuje klidně i 3%, a také ta finanční páka. Taková skrytá forma finanční páky. Jde o to, že pokud cena zlata vzroste, řekněme, o 50%, což je opravdu hodně, tak cena akcí těchto společností s velmi vysokou pravděpodobností vzroste o více než těch 50%. Příkladem může být i ta aktuální situace, co opět ukážeme, třeba u té Newmont Corporation, když se podíváme, tady je potom ta analýza společností, opět dostanete se na to takto akcie, opce a seznam akcí, kde jsou všechny tyhle ty akciové společnosti. Ale Newmont Corporation má tady tedy NEM ticker, tak když si dáme tady schválně, tak dáme si nejdřív GC, zlato, gold, tady je pěkný to měřítko, čili když se tady změříme od toho března 2020, tady tím pravítkem, kolik to teda byl ten růst, zhruba nějakých 40%, na od toho low by to bylo i klidně těch 50% nebo o něco více, 44% od low po high u zlata, to je ten futures. A když se podíváme na NEM, tedy ten Newmont Corporation, pokud bychom tedy investovali právě do akcí toho zlatého těžaře, tak se tu bavíme o nárůstu od toho low po high o 130%. Což je právě taková ta skrytá finanční páka, když my si namísto toho zlata jako takového fyzického nebo případně i třeba ETF, toho ETF, které teda je kryto 100% fyzickým zlatem, tak tady máme právě tady ten bonus, samozřejmě opět je to risk reward ratio, je tam to riziko právě spojené s tím obchodováním nebo s tím investováním teda do zlatých akcí. Jsou tu určité skutečnosti, které je třeba si všímat při rozhodování, do jaké té společnosti zainvestovat. Jsou třeba ty náklady na vytěžení 1 unce zlata, což u toho Newmont je kolem 900 dolarů. Pak je tu zadluženost, pak jsou třeba i ty zlaté rezervy, pokud by se třeba něco stalo v různých dolech a tak podobně. Se podívat na to zlato,
Gold, tak tu vidíme, že vlastně pod těmi náklady jsme nebyli, byli jsme velmi blízko v roce 2015, naposledy tady jsme byli až někde opravdu, opravdu dlouhou dobu, čili ta společnost z každé té vytěžené unce je v zisku i po tom, tom velkém propadu v roce 2011, konec toho komoditního bull marketu, tedy potom to low 2015-16, a nyní vidíme, že ty společnosti opravdu, pokud i mají natěženo více, tak jsou velmi ziskové na těchto cenách. Jsou tu samozřejmě také nějaké nevýhody. Za tu hlavní nevýhodu lze považovat to, že je to jednoduše firma, která stejně jako jakákoliv jiná firma může zkrachovat. Může někdo vytunelovat, může mít problém s šířením COVID-19 v nějakém dole, kde bude muset na čas přestat pracovat, nebo tam budou stávky zaměstnanců. Je toho spousta, co bychom dokázali vymyslet. V neposlední řadě pak samozřejmě vývoj akcí závisí na ceně zlata, s čímž tak nějak musíme počítat, když investujeme do tohoto typu společnosti. Já jsem dokonce na svém reálném účtu u XTBčka do jedné takové už dneska v poslední době zainvestoval. Když překlikneme zde na ten reálný americký dolar, kde mám tedy akciové portfolio, ale právě jsem využil i toho poklesu a nakoupil jsem Barrick Gold Corporation, čili jednu z těch tří dnes zmíněných. Tady je vidno ten vstup a výše teda té pozice. Samozřejmě můžeme jít mnohem, mnohem níže, můžeme mít ten růst aktuální za sebou a ty predikce, že za to půjde na 4000 dolarů, jsou naprosto mimo, ale já si myslím, že tohle opravdu nikdo neví. Každopádně je třeba počítat, že i tyto akce mohou jít mnohem níže a je potom na nás, na našem money managementu, zda budeme přikupovat nebo zda necháme působit čas a tu finanční páku, případně nám bude stačit třeba pobírat ty dividendy a budeme čekat na tu další, na ten další cyklus komoditní nebo u toho zlata, na ten zlatý cyklus. Nabízí se tady samozřejmě srovnání ETF a těch akcí. Vlastně u té akcie si můžeme přesně vybrat, do čeho investovat. V tom ETF mohou být společnosti, které já nechci, které se mně osobně nelíbí. Pokud třeba analyzuju 10 různých zlatých těžařů a líbí se mi prostě dvě, nelíbí se mi tady některá z nich, třeba ten Kirkland, nebo já netuším, jestli to je dobrá nebo špatná společnost, takže nechci takhle hanit některou společnost, ale pokud se mi líbí prostě třeba jenom dvě nebo tři, které jsem dneska tady zmínil, tak můžu zainvestovat pouze do nich napřímo. A riskuji teda nějakou nižší diverzifikaci, za to teda pokud se nemýlím, tak dosáhnu většinou lepší návratnosti, větších zisků, než s tím ředěným ETF, kde jsou určitě i dobré, i špatné společnosti. Naopak teda u toho ETF, to je taková ta krásná forma pasivního investování, kdy se právě vyhnu úskalí toho, že když dobře třeba zanalyzuju nějakou společnost, tak některé věci prostě neovlivním. Můžou se propadnout akcie té mé společnosti, zrovna té mé společnosti, protože zrovna tu vytuneluje její CEO a ty další společnosti ne, čili cena zlata dál třeba poroste a ty akcie toho zlatého mého těře půjdou dolů, protože se zrovna v téhle té firmě něco stane, co jsme se krátce popsali. Tomuto tématu těch akcí a ETF jsem se už věnoval v předchozím videu, tom investování pro začátečníky, kde ještě více právě rozbírám tyhle ty rozdíly, čili tam vás případně odkážu na nějaké další informace. Posledním dnešním bodem je trading drahých kovů, trading zlata, stříbra, platiny, paládia a dalších kovů, třeba i v tom průmyslových kovů, kde o mnoho více tedy pracujeme s technickou analýzou grafů, čtením trhu, čtením toho sentimentu, sledováním velkých komoditních hráčů. Trading zlata a stříbra je hodně populární v dnešní době i díky poměrně vysoké volatilitě na těchto instrumentech, nízkým tím spreadům, finanční páce. Jedná se o spekulaci na budoucí cenový vývoj na dané komodity, třeba toho zlata, což bylo dneska v zásadě úplně u všech těch variant, ale tady v tom krátkém časovém horizontu, čili v řádech někdy i hodin, ale spíš třeba týdnů, měsíců, ale určitě ne v řádech let. Přičemž tedy na portálu Trade.cz najdete vše, co byste měli umět k tomu tradingu, a to zdarma. Koho to potom zaujme, tak jsou tady ty placené věci, ale opravdu, pokud půjdete třeba do toho Forexu, technická analýza, price action, market profile, money management, to všechno vlastně zdarma, tyhle ty články, případně u těch komodit technika COT, kterou já osmě využívám právě v tom týdenním videokomentáři, čili sledování toho COT reportu velkých komoditních hráčů, hedgers, velkých spekulantů, poptávka, sezonalita a mnoho, mnoho dalšího. Takže
Pokud vás to zaujme, pokud vás zaujme ten trading o něco více, pak tu mám teda ten online kurz Market Profile a technika COT, kde už tedy se věnuju tomu, jak správně analyzovat trhy. Osobně teda úplně nevidím reálně trading komodit bez COT, bez znalosti opravdu toho základu pro mě, ale to bychom když tak potom probali v nějakém jiném videu. Tady ten online kurz a na závěr, kdybych to měl nějak shrnout, dnes jsme si tu ukázali několik způsobů investování do zlata dlouhodobě i střednědobě případně ten trading. Nemohu vyloženě říct, že bych preferoval určitý způsob, ale ani, že bych třeba nějaký vyloženě nedoporučoval, závisí opravdu na těch našich možnostech a očekávání. Znovu bych tady zmínil slovíčko diverzifikace, což je asi ten nejlepší pomocník, na kterého bychom neměli zapomínat. Ostatně i zlato samotné může v našem portfoliu vedle těch akcí, kryptoměn, dluhopisů a dalších působit jako taková diverzifikace, jako hedge, zajištění třeba proti oslabování amerického dolaru nebo kvůli geopolitickým rizikům. Tady je pak ta inflace stále žhavější téma, velký pojem právě i při investování, obchodování zlata, vliv inflace, dolar, zlato. Tady to je teda e-book, doufám, že už máte všichni přečteno, je to od XTBčka. Já jsem mu četl, že ten úvod do té inflace je naprosto skvělý a každý investor musí vědět, jaký má tady ta inflace právě vliv. Teď bychom si ještě mohli ukázat v rychlosti analýzu zlata, stříbra, jak jsme na tom teď v polovině roku 2021. Já na to využiju ten nejdřív tady ten demo, ať se tady můžeme v klidu pohybat bez toho zakrytí reálného účtu. Čili zlato, pokud se podíváme na ten aktuální vývoj, weekly time frame, a to není zlato. Go, tady zlato. 1758 dolarů za trojskou unci. Mám za sebou celkem pěkný růst, samozřejmě dlouhodobě skvělý instrument na uchování minimálně té hodnoty. Že pokud někdo tady i spekuluje krátkodobě, tak i na nějaký ten výdělek. Můžeme říci, že z technického pohledu tady třeba lze vidět jakýsi pattern hrníček s ouškem, kde by nyní mělo dojít k tomu breakoutu. Pokud nedojde, tak to bude selhání tohoto patternu a můžeme se skutečně podívat na ty nižší úrovně. Určitě tady nelze říct, že by za to mělo muselo jít vzhůru, i když ta inflace, ta možnost té dlouhodobé inflace, té dlouhodobě zvýšené inflace je tady to riziko a už ho přiznávají i někteří členové Fedu, že ten pokles ceny zlata určitě může přijít. Nyní tu vidíme teda retestování z druhé strany tady trendové linie, vlastně ten trendový kanál a ten trh se vrátil zpátky. Recese, což je velmi pěkná supportní zóna. Vidíme tu jednu kumulaci, druhou kumulaci, nyní tu může přijít nějaká další, třetí kumulace. Opět sledujeme tedy tuto zónu, tento skvělý supportní, tuto skvělou supportní zónu, kde by se ten trh mohl odrazit k tomu dalšímu růstu. Pokud tomu tak nedojde, pokud tady ten trh breakne tu klesající trendovou linii, vrátí se zpátky třeba do té oblasti hodnoty, pak už samozřejmě musíme sledovat právě tyto supportní zóny. Ten breakout může přinést i nějaký hlubší propad. Tady teda už se bavíme opravdu o nějakém velkém kolapsu, ale může přijít třeba varianta, že nyní dolar, který je velmi oslaben teď těmi všemi tou uvolněnou měnovou politikou, tak může začít posilovat, budou nám růst výnosy a bude tady vyvíjen tlak na, bude tady vyvíjen tlak na zlato a to za to může potom dál oslabovat, ale tohle z toho opravdu to je predikování, to bych teď možná i vynechal, že technická analýza může využívat různé nástroje, jako je třeba Moving Average, používá se nejvíce třeba ta 200 Moving Average klidně aplikovat, či to je spíš na ten daily time frame, který zřejmě bude informovat o tom, že jsme se dostali do oblasti chopu, konsolidace, tedy jakmile ten trh to breakne na tu vyšší úroveň, tak očekáváme tady ty návraty k té křivce a odrazy od té křivky, což nám právě tady skončilo v ten moment a jsme nyní v určitém čopu, kde tedy čekáme na to vyjasnění celé té situace. Možná se nám tu začne vytvářet takový pěkný velký triangle a my čekáme nějakou stranu, to nás to breakne. A je potřeba s tím počítat ve všech těch variantách toho investování, fyzické zlato nebo ETF akcie, které mohou jít ještě velmi, velmi dolů.
Pak se používá ještě jedna možnost GC Gold Certain Futures a to je možnost resilování Volume Profile či Market Profile, která opět informuje o tom, kde mají ti investoři, obchodníci největší zájem, tedy se jaksi účastnit na tom trhu, kdy vidíme, že ten největší magnet je až tady dole u těch 1350 dolarů za trojskou unci, kam by ten trh opravdu v nějakém krajním případě, ale nemůžu to osobně vyloučit, že bychom se nemohli podívat zpátky sem, reagovat tady na horní oblast téhle z té silné úrovně. Tady byl třeba několika letá konsolidace zlata, následně breakout. Nebývá tomu tak, že by po několika leté konsolidaci ten trh breaknul a vrátil se do ní potom zpátky, kdyby znovu konsolidoval. Tady opravdu očekáváme spíše, případně pokud dojde k té korekci, tak tedy následně reakci na nějakou silnou supportní úroveň, což je 1500, 1350 a silný support je samozřejmě i ta oblast, kde se nacházíme momentálně právě tyto oblasti konsolidace, kam ještě minimálně můžeme právě spadnout. Tady já osobně určitě budu dlouhodobě tedy překupovat. A potom se podíváme teda ještě se na tyto ukazatele, což je právě ta technika COT, na což mám stanovený celý ten kurz a nebo polovinu toho kurzu Market Profile a technika COT, což je velmi komplikované, ale v rychlosti nebo v krátkosti spekulativní pozice velkých tedy spekulantů jsou opravdu velké částky, kam my určitě, většina z nás retailu nespadá. Tady aktuálně jsou stále net long, čili drží o 83 tisíc kontraktů více do longu než do shortu. A ti hedgers, to jsou ti červení, ti zajišťovatele, ti, co tomu nejvíce rozumí, tak ti jsou stále net short, ale obrací se zpátky. Když se podíváme, a ještě jsem zapomněl na jednu věc, a to je COT index, to je už skvělý indikátor. Je dokonce i zdarma tady u toho X-Stationu, ten se používá na weekly timeframe. A co nám tento indikátor říká? Jakmile se dostaneme na nějaké vyhrocené úrovně, tak očekáváme ten obrat. Tady jsme například byli, na tady tu žlutou, tady jsme například byli u těch commercials na velmi nízkých úrovních, že commercials prodávali, tady ti oranžoví. A to znamenalo strop pro cenu zlata a strop také celé téhle z té dlouhodobé konsolidace. Naopak, pokud ti commercials oranžoví tady byli nejvíce vyhroceni na long, tedy v minulosti několik let zpátky nebyli tak vyhroceni, tak to znamenalo opravdu dno a od té doby jsme šli směrem vzhůru. Tady také byli více vyhroceni, než byli tady na vlastně cenově na těch nižších úrovních, takže to opravdu značilo tu velkou snahu nakupovat na těch nižších cenách. Takže ta poslední možnost nakoupit si za levno, tak toho využili právě ti hedgers, commercials, ti, co tomu biznisu nejvíce rozumí. Opačně potom se chovají ti velcí spekulanti. Nyní bychom řekli, že se blížíme opět k nějaké té zóně, kde bychom brzy mohli začít hovořit o takové té poslední možnosti si nakoupit za levno a že by mohlo jít k tomu obratu vzhůru. Ale my nevíme, jestli to bude nyní, nebo jestli tady uvidíme ještě větší propad a poté, až bude následně pokračovat ten velký růst. Ale vyplatí se tedy sledovat tady ti commercials, hedgers, jak se chovají v tom vztahu k těm velkým spekulantům. Zatím jsme v oblasti, kde nejsme ani vyhroceni níže, ani výše, čili může ten trh opravdu teď konečně nějakou dobu konsolidovat. Tady opět velcí spekulanti se z toho trhu stahují pryč už od února 2020. Už od února 2020 ti velcí spekulanti jdou z toho trhu v podstatě pryč. Tady si to dáme, tak to je tady po tom růstu 2020. To je tady ještě před tím velkým růstem ti velcí spekulanti stahovali z toho trhu pryč, čili vytvářeli i takový tlak, že ten růst není podporován ze strany těch velkých spekulantů a může dojít spíše ke konsolidaci nebo k nějaké korekci, ke které nyní právě dochází. Čili ten růst nebyl podporován velkými spekulanty. My si musíme počkat, až opět budou ti velcí spekulanti to podporovat. Znovu třeba čekáme na ty zásadní úrovně. Tady u toho zlata v historii nebylo mnohokrát, že by se velcí spekulanti dostali tady k té nule nebo dokonce pod tu nulu. Takže to jsou ty úrovně,
které my historicky chceme určitě sledovat a tady by nám nemělo ujít. Ale opět není to investiční doporučení, ale to jsou ty skvělé právě investiční příležitosti a na to my teda si aktuálně musíme počkat. Vidíme tady, že velcí spekulanti mají více prostoru určitě pro navyšování těch longů, čili ten růst zlata může přijít i okamžitě, nemusí docházet k větší korekci, proto já už tam jsem zainteresovan, ale pokud propademe níže, tak já budu rád dál přikupovat. Už jsem ukázal i ty zásadní levely, které bych tady si všímal. Pak tady ještě sledujeme term structure, čili strukturu trhu, vývoj tedy těch jednotlivých kontraktů a poté tedy sledování i té poptávky po zlatu a také samozřejmě tady vidíme i případně vývoj té sezonality, což je trošku komplikovanější téma. Není to tak snadné, jak by se mohlo zdát, ale úplný základ je, pokud tam ten trh respektuje tu sezonalitu, jakože tady ten aktuální kontrakt je ten modrý, pak to máme červenou 5letý průměr, 15letý průměr, no, tak vidíme, že tady to zlato skutečně rostlo a mělo růst podle té sezonality. Poté je sezonalita nepříznivá pro zlato a zlato tu skutečně tedy šlo spíše níže. Pak tu byla příznivá ta sezonalita, zlato nám tady stagnovalo spíše malinko dolů, pak se nám tu srovnalo, čili spíše nějaká konsolidace, tak jsme tady byli na vyšších úrovních a nyní tu máme před sebou celkem pěkné období z pohledu teda té sezonality a poté přichází další pěkná nákupní možnost na konci tohoto roku, kde vidíme ten opravdu rapidní nárůst z pohledu tedy té historie. Tolik asi k sezonalitě. Opět to vnímání, zda jsme drazí, levní nebo silní, slabí, této vnímání té poptávky, ale tomu se potom věnuju právě v tom svém online kurzu. A poslední věc, už to zase dneska přeháním s tou délkou videa, tak je tedy poměr zlata, stříbra. A to je to, co jsem tu chtěl právě ukázat. Tady tenhle ten poměr zlato versus stříbro, které si můžeme dát takto ještě do, abychom to viděli v ukázce s tím zlatem, GCčko a samostatně zlato chart, které nám dokáže prozradit, zda tedy jsme už nějak vyhrocení i z toho hlediska, což potom mívá velký vliv i na vývoj právě toho kovu zlata. Já jsem to komentoval vlastně už před pár týdny v tom FX commodity výhledu. Znovu sledujeme ty vyhrocené situace, takže pokud ten poměr je na velmi nízkých úrovních, většinou to znamená, že zlato vytváří strop. Pokud je ten poměr na vyšších úrovních historicky, znamená to, že je dobrá možnost nakoupit zlato. Vidíme, zlato roste, zlato poté klesá. Opět historicky jsme na nějakých vyšších úrovních jako tady a vidíme také, že tu máme poté konsolidaci a potenciální další nárůst. Tady byl pak ten vyšší poměr, to jsme opět v té krizové situaci březen 2020, kdy řekněme také to zlato mírně posílilo, ale nyní jsme v té konsolidaci. Ano, a kde jsme nyní? Nyní jsme historicky řekněme spíše na těch nižších úrovních, což znamená, ale můžeme jít určitě níže, což znamená, že brzy bychom mohli vytvářet jakýsi strop pro to zlato, ale tohle to určitě nelze brát stoprocentně a každopádně tohle to není úplně ten buy signál pro zlato, jaký bychom tu asi chtěli vidět. Myslím si, že pro jedno video je to informací spousta, doufám, že to všechno je jasné. Pokud ne, máte dole určitě možnost psát komentáře, případně mě nějak jinak zkontaktovat a určitě pokud budu vědět, tak rád odpovím, pomůžu. Veškeré odkazy máte, ještě jednou říkám, dole v popisku pod videem, nebo dole v tom komentáři. Mějte se hezky a naslyšenou.